Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná k 3. Začneme prvním cvičením. Jaké je zadání? Přečti sloupce. No, sloupce, oni to jsou spíš takové schody. A teď se dívám na ta slova, jsou to ta obtížná slova. A my si je připomeneme pomocí motýla. Představte si, že ten motýl je tentokrát slabika, která letí na tu poslední kytičku, na to poslední písmeno a řekneme to najednou. Takže dejte si do pusy slabiku a dořekneme to písmeno najednou. Nádech. Lak. Výborně. Jdeme dál. Slabika a sedneme si na kytičku. Nádech. Kus. Dál. Nádech. Suk. Tak. Kůl. Luk. Ano. Tu slabiku držte v puse, dokud neřekneme potom to poslední písmeno. Nádech. Vak. Kam? Mák. Kij. Jak. Kas. Výborně. Prošli jsme si celé cvičení a ještě jednou přečteme společně ty schody. Pozor, všimněte si, že poslední písmeno v tom slově je shodné s prvním písmenem, které je o schod níže. Takže jedeme na to. Nádech. Lak. Kus. Suk. Výborně. Druhé schody. Nádech. Tak, kůl, luk. A třetí, vak, kam, mák. A závěrečné schody, ký, jak, kas. Výborně. Dvakrát jsme si společně prošli celé cvičení, nyní přerušte video, ještě si to přečtěte a vraťte se pomocí ubíhajícího textu, se přesvědčíme, jak vám to jde. Tak, jdeme na ten ubíhající text, rychlost 2 a čteme. Lak. Kus. Suk. Tak. Kůl. Luk. Vak. Kam. Mák. Ký. Jak. Kas. Výborně.
Tak, já si myslím, že jsme důkladně procvičili tento typ slov, jednoslabičných slov, které jsou velice náročné. Fajn, takže první cvičení je brilantně za námi.